Tohle je Eva a má doma plno zajímavých věcí. Ne všechny z nich však využívá pravidelně. Na některé se tak jenom práší. Chystá se na víkendovou grilovačku a chtěla by ostatní překvapit krásným piknikovým košem. Ten nemá. Za to má nápad. Navštíví www.sherrygator.cz a jeden tam najde a vypůjčí si ho od kluka, co bydlí nedaleko. Zaplatí a koš si předají. Během víkendu uspořádá piknik, který si opravdu užije. Půjčila si koš, který by jinak neměla, ušetřila a ještě poznala prima kluka. Asi na Sherrygator brzy vloží některou ze svých věcí, aby jí doma neleželi a ona si něco vydělala. A o tom přesně Sherrygator je. Místo, které spojuje lidi, kteří něco zajímavého vlastní, s lidmi, kteří právě takovou věc potřebují. Hlasujte pro nás a pomozte nám bezpečně sdílet, šetřit vaši kapsu a chránit životní prostředí.